Čau, tady Martin a dneska pro tebe mám něco trochu paranormálního. Jo, jak už z názvu videa určitě víš, dneska se podíváme na film Paranormal Activity 1. Film se prezentuje jako home video horror, kde se půlka filmu odehrává po item of view jedné hlavní postavy a druhá půlka filmu se odehrává po item of view týhle na stativu nastavné kamery. V průběhu filmu budeme sledovat jeden mladý pár, který se přestěhuje do nového domu, kde se začne setkávat s různými paranormálními jevy. Za účelem zjištění, co se jim děje, si začne pár jejich v ozovkách zkušeností nahrávat na kameru, jenže jejich nezvaný obyvatel domu jim nedal povolení nahrávat, není s tím moc spokojený a rozhodne se jim to během noci dát jasně najevo. S každou nocí se jim bude projevovat víc a víc, až to pro naši dvojici začne být i trochu nebezpečný. Zajímá tě, jestli se naši dvojici povede přijít na to, co se jim děje? Zajímá tě, jak bys měl bojovat s podobným duchem, lomeno démonem v případě, že by takhle začal terorizovat i tebe a tvůj dům? A pokud si aspoň na jednu z těch otázek odpověděl ano, tak se plně usaď a poslouchej shrnutí. Film začíná jedním relativně mladým párem, který tvoří ještě vysokoškolská studentka Katie a bůhvíčím se živící týpek Micah. Nemám nejmenší tušení, jak se Micahovo jméno čte, a tak Micah po zbytek filmu oficiálně přejmenovávám na Filipa. No, Filip se přes noc rozhodl si pustit tuhle kameru, protože se na ní chystá, jak on sám řekne, zachytit nějaký paranormální jev. On sám ještě nikdy v životě nic paranormálního neviděl, ale za to jeho přítelkyně Katie toho viděla až. Můžeme jí slyšet říkat, že jí o tom smrt něco pronásleduje, že neví, co to je a že jí to prostě znepříjemňuje život. Filip se jí v tomhle ohledu teda rozhodl pomoct, koupil kameru a až příště Katie něco uvidí, tak to budou moct zachytit a budou s o něm důkazem Katie schopni najít pomoc. Mimo to se ale ještě dozvídáme, že je Filip pěkně, zdůraznuju jakože fakt pěkně za vodou, což můžeme poznat třeba podle téhle televize. A určitě si teď říkáš, takovou televizi mám doma taky. No jo, chuj, že tenhle film byl natočený v roce 2007, to je 16 let zpátky. A i kdyby ti to jako důkaz náhodou nestačilo, tak tohle by snad už mohlo. Není nám vyloženě řečeno, co je Filipovou profesí, ale jestli to z těla otevřených oknech na monitoru poznáš, tak mi to dej vidět do komentářů. Dík. Dále se ještě dozvídáme, že dnes je první den, co se Filip snaží ten v uzovkách jev zachytit. K jeho smůle se to ale nevyskytuje nějak pravidelně a ani na povel, takže bude naše dvojice muset natáčet úplně všechno. Fakt, jakože úplně všechno, dokonce i to jak spějí, což nás přivádí k noci číslo 1, numero uno. No už hned na první pokus se Filipovi podaří něco zachytit, sice nic, co by mohl někde ukázat nebo použít, ale povede se mu zachytit tenhle zvuk. Jak říkám, určitě to nestačí na to, aby s tím za někým šel, ale zas by mu to asi mělo stačit na to, aby Katie uvěřil. Tímhle polovičním úspěchem každopádně končí první noc a začíná druhý den, na který si Katie naplánovala návštěvu mentalistou. Hello. Ale ne tímhle. Místo Patrika Jane za Katie přijde jistý doktor Fretix, jemuž Katie trochu detailně vysvětlí, s čím se celý život potýká, což je, jak ona sama řekne, jakási temná postava. Údajně to začalo v jejich 8 letech, kdy se jí sestrou tuhle postavu obě viděli a od té doby to jí jený pronásleduje a příležitostně straší. Vysvětlil doktoru Fredericksovi, že jim v domě začnou blikat světla, že se jim samovolně spouští koutek s vodou i po tom, co ho zavřou, že občas slyší jakoby škrábání pozdi, no a to nejhorší, že občas slyší, jak někdo, nebo spíš něco říká jí jméno. Doktor Fredericks Katie věří, dokonce i přes Filipovi neustálý joky a takový trochu arrogantní chování a předají kontakt na jednoho svého kolegu, démonologa, protože se domnívá, že se v tomhle Katieným případě jedná právě o démona. Katie by mu ráda zavolala, jenže Filipovi tohle návštěva stačila, myslí si, že všichni tihle duchologové a demonologové jsou jen banda podvodníků a taky to nakonec rozmluví. Tím se nicméně chýlí další den ke konci a přichází chvíle poprvé za ty dva vypnout kameru, aby se mohlo stát něco, co nemá být natočeno. To se nakonec, no, stane, Filip kameru zase zapne a připraví na noc číslo 3, numero 3. I ta skončí tak polovičním úspěchem, jakož kolem 2 hodiny ráno se Filipovi povede zachytit nevysvětlitelný pohyb dveří. A určitě si teď říká, že to mohl být klidně průval nebo tak něco, co? Jenže hned ráno, když to Filip kontroluje, jsme ujištění, že bylo všude zavřeno a zamčeno a tudíž to průval být nemohl. A určitě si teď tak ještě říká, že když tohle mělo smysl, co? Co tím ten démon jako získal? Že takhle uprostřed noci otevřel a zavřel dveře, ještě aniž by si to někdo vůbec všimnul. Nebo že by to dělal na schvál kvůli té kameře? To by vlastně celkem dávalo smysl, jelikož díky tomuhle záběru se Filip definitivně potvrdil, že Katie nekecá, začal to brát vážně a rozhodl se si o démonech udělat svůj vlastní research. Dozvídá se, že mezi duchem a démonem je velký rozdíl, že duchové jsou vlastně jistá forma člověka, že tudíž nemusí být nutně špatný, ale démoni, to jsou těžký smrti. Ty existují jen, aby ostatní trápili a vyvolávali v lidech co největší strach a bolest pro jejich vlastní potěšení. Tak, to byla ode mě taková malá lekce z demonologie, nemaj zač, a my se zase projednou přesouváme k rozvolaný Katie do noci číslo 5. Bohužel už nevím, jak se řekne pětka španělsky, takže numero 5. I tuhle noc nás čeká trochu zrušo, ale za tohle zrušo si Katie může sama, jakož si jí akorát zdál špatný sen. Za co už si ale Katie nemůže sama, je tenhle zvuk.
po kterém se Filip přepne do útočního módu a jde se dolů podívat, jestli náhodou třeba někdo nevykrádá. Samo sebou ale nic nenajde, a tak se naše dvojka vrací zpátky do postele. K jejich na jednu stranu smůle a na druhou stranu vlastní štěstí to ale není všechno, co noc zachytili, jakož další den při důkladnějším rozboru zachytil Filip ještě tohle. Jak on sám říká, není to žádný jazyk, který by znal, ale dojde mu díky tomu, že se onen démon s nimi snaží nějak komunikovat. Filip by na jeho hru rád přistoupil, rád by koupil audio desku a rád by se o démona dozvěděl, o co mu jde, jenže Katie je silně proti, protože, jak ostatně sám ten doktor říkal, jakmile se pokusí s démonem navázat kontakt, tak je to jako bys mu otevřel dveře a pozval ho domů. To by mělo za následek, že by se démon začal projevovat víc a víc a mohlo by to pro naši dvojici začít být i celkem nebezpečný. Filip teda slíbí, že žádnou Ouija tabulku kupovat nebude a zároveň s tímhle slibem se přesouváme o týden do budoucnosti. Dvojici se za těch posledních pár dní nic nestalo, a tak Filip začne být trochu oprsklej, trochu drzej a začne toho démona provokovat, ať ukáže, co umí, že se ho nebojí a tak dále a tak dále. Samozřejmě na to Filip žádnou odpověď nedostane, jenže poté se přesouváme do noci 13, kdy Filip začne pomalu litovat, že radši nedržel hubu, jakož uprostřed noci najednou zaslechnou tohle. Slyšet něco takového už je hodně děsivý, plus mimo to ještě uvidí, jak si v obýváku hejbe lustr. No prostě zesral bych se tam strachy v tom baráku. A troufám si říct, že asi i ty a většina lidí, teda kromě Filipa, pro něž je tohle splněný sen. Přijde mu to fascinující a upřímně si myslím, že na jednu stranu rád, že se něco takového děje, protože má tak možnost být jedním z prvních lidí na světě, co by měli takový lepší, důvěryhodný důkaz, že se na světě skutečně děje něco nadpřirozeného. Stejný nadšení s ním ale nezdílí Katie, která vysvětluje, že předtím se nikdy nic takového nestalo, že si myslí, že se tomu démonu nelíbí ta kamera, že nechce být točen a že z toho důvodu se začíná projevovat víc a víc agresivně. Filip s tím ale i tak v žádném případě neplánuje skončit, určitě ne teď, když to má takhle dobře rozjetý. Spíš právě naopak a pomocí tohle EVP mikrofonu se s démonem snaží komunikovat. Pokládá mu takové běžné otázky, jako třeba co je zač, co po nich chce, jaká je oblíbená barva, bylo tří fejci nebo slepice, znáš to, prostě důležité otázky. Následně Filip svou nahrávku kontroluje a ejhle. I tentokrát tam je něco, co by tam být nemělo, i když to je jen takový malý, takřka nic neříkající zabručení. No a co to teda znamená? Znamená to, že Filip udělal přesně to, čeho se Katie obávala a pozval si démona domů. To si můžeme ověřit ještě tu samou noc 15, kdy Katie najednou z ničeho nic o půl druhý ráno vstane, otočí se a až do půl čtvrtý, 2 hodiny je nenutě stojí a čumí na Filipa, jak spí. Ty píčo hochu, manželství nemanželství, v moment, kdybych tohle viděl, tak jdeš z domu. Nezájem. No ale to ještě není všechno, Katieno dobrodružství pak pokračuje směrem z ložnice někam do domu. Filip si toho po chvíli všimne, vezme kameru a jde Katie hledat. Chvíli hledá, prochází domem, až nakonec najde venku na terase, jak sedí na opačce. Katie odmítá jít domů, tak se Filip nabídne, že aspoň donese deku, že když je zpět v domě, tak zaslechne. Jde se podívat zpátky do ložnice, co to bylo, a uvidí zapou televizi. Pak na ní uvidí tenhle jakýsi divný černý kruh, pak nějakou studnu a pak z ní začne vylejzat tahle. Jaj, kámo, sorry, špatný film, moje chyba. Z Filipovy televize nic vylizat nezačne, do ložnice se vrátí Katie a oba jdou zase spát. Další den Filip Katie s tím ujetým divným chováním konfrontuje, dokonce i ukáže ten záznam, čehož se dozvídá, jestli z toho Katie absolutně nic nepamatuje. Pro ně pro oba je tohle celkem novinka, která otevírá dveře pár úplně jiným možnostem a závěrům, a sice, že na tom Katie možná nemusí být psychicky tak úplně v pohodě a možná si za několik těch nevysvětlitelných věcí, co si jí dějou, může sama. Filip by celý týhle záhadě chtěl prostě co nejdřív přijít na koup, a tak se rozhodne porušit svůj slib a navzdory Katieným prosbám, aby to nedělal, si tak pořídí Ouija desku. Samo sebou z toho Katie nemá vůbec radost, když o tom řekne, a tak namísto toho, aby mohl vyzkoušet, to musí vydat s Katie nejdřív trochu urovnat. Během toho si ty tabulky něco zmocní, něco na tu Ouija věc napíše a následně jí to pak dokonce i zapálí. Po nějaký době se Katie s Filipem zase vrátí, Filip si všimne, co se stalo, uvidí, že tam onen démon za sebou nechal nějakou stopu, a tak se Katie zeptá, jestli mu to nechtěla pomoct vyluštit. No a co by řekl, pošle ho do prdele. Get out! Takže mimo tohle nápisu si z toho Filip vyvařil i noc strávenou na gauči. Aspoň to využije a díky tomu záběru z kamery se mu podaří jakž takž rozluštit, co se ten démon snažil napsat. Ta destička je ale i tak dost tlustá a ten záběr je dost dokonalý, takže jediný, co z toho Filip zjistí, je, že se jedná o nějaký jméno, asi Diana, Nadia nebo tak něco. Poté se přesouváme zase o pár dnů do budoucnosti, kde Filip přišel zase s dalším plánem. Tentokrát se to nechá už od Katie schválit a tentokrát jeho plánem je, že předložníci roztroucí tenhle jakýsi prášek a pokud démon vstoupí do jejich ložnice, tak aspoň uvidí, jakou má velikost nohy a budou pak moc zkusit uplatit novýma Jordanama. Normálně by s tím Katie asi nesouhlasila, jenže Filip jí slíbí, že pokud jeho plán nevyjde, tak to zkusí podle ní a zvolí si domů toho demonologa i přes jeho averzi vůči takovýmhle lidem. OK teda, oba souhlasí, Filip nahodí udíčku a přichází čas čekat, jestli se za noc 17 stane něco zajímavého nebo ne.
No a to ví, že stane. Dvojce si nahned ještě v noci všimne, že tam někdo chodil, někdo podle těch tří prstů asi hodně skriplený. Ten se do žádných lidských pot asi nevejde. Vůbec je to docela malá velikost a víš, co se říká o lidech s malýma nohama. No nic, mimo to Filipovi z těch stop ještě dojde, že ten někdo možná přebývá u nich na půdě, soudě dle tohle napůl otevřeného poklopu a k mým udivení vůbec neváhá, nahned si přistaví štafle a odvážně se tam vydává podívat. Svítí si kamerou, rozlíží se všude možně, jenže nikde nic. Jediný, čeho si všimne, je tahle věc, jakýsi ústřižek, který když přinese dolů, tak zjistí, že je to fotka nějaký holčičky. Náš neboj se jí pak ukáže Katie a my zjišťujeme, že zná nejen tu fotku, ale i tu holčičku. Předtím, na začátku filmu, když dvojici poprvé navštívil Dr. Fredericks, jsme mohli slyšet Katie vyprávět, že nedlouho potom, co měla v 8 letech tu první zkušenost s onou entitou, jejich rodinný dům vyhořel. Nikdo nezemřel, nikomu se nic nestalo, ale její rodina přišla úplně o všechno. Původní příčina toho požáru nebyla nám ani Katie nějak objasněna, ale tahle fotka si myslím, že je docela očividný důkaz, že v tom asi mělo prsty i něco tříprstýho. Tak jako tak je Filipův experiment u konce a ačkoliv to za mě byl docela úspěch, tak je i tak na čase nyní vyzkoušet tu Katienu metodu. Její smůl je Fredericksův demonolog ale nedostupný a tak se budu muset spokojit jen s Fredericksem, který slíbil, že je zítra navštíví podruhý. Dvojici tím pádem zbývá přežít už jen tuhle noc, noc 18, což nebude vůbec jednoduchý, jelikož se náš démon začal trochu vyskakovat, už se ani nesnaží být nějak nenápadnej a Nafera si na chodbě rozsvítí a dost nahlas dupe, zatímco jde po schodech nahoru. Pak takhle nahlas švihne dveřma, dvojici vyděsí, teda spíš jen Katie, Filip, ten je docela v pohodě, ten by chtěl svůj dům bránit a věřím, že kdyby se mu ten démon teď ukázal, tak po něm skočí a dá mu takový vypras, který v životě nezažil. To se ale bohužel nestane, démon je dál neviditelný a naše dvojice s otevřenýma dveřma, chápeš to ty vole, s otevřenýma dveřma nějak přežije i tuhle noc. Další den už je konečně den, kdy má dorazit Dr. Fredericks, Katie už jen tak nečekaně přešlapuje a doufá, že jim tentokrát už něco poradí. Jenže když konečně doktor dorazí, tak jim řekne jen pár slov, řekne jim, že cítí, že je ten démon naštvaný, že ho jeho přítomnost rozčiluje a tak se doslova otočí na patě a odchází pryč. Že ať prej zavolají za pár dnů tomu demonologovi, že je prej zrovna někde v zahraničí a že jim pak už určitě pomůže. OK, takže co to pro naši dvojici znamená? Znamená to, že musí přežít už jen pár dní. Za mě by byl teda určitě dobrý nápad odejít na těch pár dnů někam pryč, třeba někam, kde je víc lidí a kdyby pro toho démona bylo daleko těžší jim škodit. Jenže to by pak bylo moc jednoduchý, to samozřejmě naše dvojčka neudělá a dál zůstávají v tom domě hrůzy, kde se dál dobrovolně nechávají takhle trápit. Katie je z toho psychicky už úplně na dně a samozřejmě to další noc bude ještě horší, když se k ním během noci 19 začne někdo dobývat potvrzenu a lehtat Katie na noze. Nic víc démo neudělá, pro dnešek mu tohle stačilo a my se přesouváme do dalšího dne. Ten bude možná ještě horší než ta noc, jelikož se Filipovi povedlo něco zjistit a není to nic dobrýho. Povedlo se mu zjistit, že v 60. letech existovala podobná holka jako je Katie, nějaká Diana, který taky v 8 letech vyhořel barák, taky vydala nějakou tajemnou postavu, taky někdo strašil, prostě úplně stejný příběh jako ten Katie, jen teda s tím rozdílem, že ona si zavolala na pomoc exorcistu, který si jí snažil pomoct, a démona, který se dostal asi nějak do ní z ní dostat, jenže bohužel, ona při tom vymítání zemřela. To pro Katie nejsou vůbec dobrý zprávy, jenže co si bude. Chceš do konce života žít takhle, že se pořádně nevyspíš a necháš se strašit nějakým zmrdečkem démonem, nebo prostě zkusíš svoje štěstí a rozhodneš se s tím bojovat. Já vím úplně na 100%, tak bych se rozhodl já, jenže Katie s Filipem budou asi trochu jiného názoru, jelikož domy zůstávají dál a opět si dolehnou do ložnice, kde začíná noc 20. A ani tahle noc nebude nějak klidná, jelikož tentokrát Katie nafera něco vytáhne z postele a hochu začne jí to táhnout po chodbě někam pryč. Filipa vzbudí Katie křik, vystartují na pomoc, chvíli tam důle z démonovýho sevření, až nakonec uspěje a dvojice si musí akorát tak zase zpátky lehnout. Ne že jo, tahle noc už pro ně pro oba bylo fakt poslední sousto, víc už to nedej ani jeden a shodnou se, že těch posledních pár dnů přespěje někde jinde a že se vydají třeba do hotelu. Už by přišel čas odjet, jenže Filip jde Katie v takovémhle bezvládném stavu, drží v ruce krucifix a no prostě úplně v že se není ani schopná hnout, a tak ji Filip vezme ještě nahoru do ložnice, ať nabere trochu síly a že vyrazí hned potom. To udělá, Katie se konečně probudí, jenže náhle nějak změnila názor, náhle už si nikam nechce a radši by v tom domě zůstala. OK, takže dementík Filip ví, že jeho přítelkyni doslova pronásleduje démon, ví, že její předchůdkyni, týpečku, který se stalo to samý, ten démon nakonec posed a není schopný si dát jedna jedna dohromady a nedojde mu, že ta osoba, se kterou teď mluví, už asi úplně nebude jeho přítelkyně. Ne, Filip nemá ani tušení a normálně si vedle ní na poslední 21. noc lehne. Ta se pro Filipa stane osudnou, jelikož najednou něčeho nic Katie jak Undertaker vstane, zase na ní beze srany tak 2 hodiny v kuse čumí, pak odejde z ložnice pryč a po chvíli začne křičet, úplně až takovým nelidským zvukem běsní, jak kdyby jí někdo rval ruce a Filip se jí vydá na pomoc.
Spíš než jí by se ta pomoc hodila ale jemu, jelikož najednou ten křik utichne, chvíli se nic neděje a pak do kamery přilítne Flipovo mrtvý tělo. Kitty to jde očekovat a přijde poslední, no vlastně jediný jumpscare, který film končí. The end. Tak a to byl film Paranormal Activity 1. Zdůrazňuji, že 1, protože neuvěřitelný úspěch tohle prvního filmu vdechnul život ještě dalším 6 pokračováním, který se v následujících několika týdnech taky rozeberem. Hlavním důvodem, proč v první řadě vzniklo tolik pokračování, jsou, no, prachy, a mimo to se takovýhle film prostě hrozně snadno točí. Budget na natáčení byl ubohých 15 000 a i přesto film dokázal vydělat neskutečných 200 milionů. A přitom na tom vlastně vůbec nic nebylo. Reálně tam dohromady hráli jen 4 lidi, fakt ale. Efekty do tohle filmu bys dokázal udělat i ten z věcí, co máš doma, přivážeš provázek za kliku, schováš se za roh a stáhneš za něj, děláš, že nahráváš audio a pak do toho mikrofonu trochu zabručíš. V kostce fakt, hrozně jednoduchý film. A přitom, když se řekne duchovský film, tak první, co já si vybavím, jsou Paranormal Activity. Podle mě filmu asi nejvíc nahrává do kare, že staví na něčem v vozovkách reálim. Říkáš si, kdyby se mě stalo tohle, tak bych dělal tamto, zkrátka dokážeš si sebe představit v botách našich hrdinů. No a když o nich mluvíme, tak Filip s Katie byly taky dost sympatické a mladá dvojce. Kor hlavně z začátku, s Filipem byla sranda, jsem tam zadal nějaký dobrý joke, ale tak v půlce filmu mě oba začaly už trochu štvát. Štalo mě Katieno neustálý hysterční ječení a Filipova averze vůči demonologům a jiným lidem zabývajícím se tímhle tématem. On už si ověřil, že to téma je real, že demoni existují, že dokáže být i nebezpečný, tak nechápu, proč si nechtěl nechat pomoct. Trochu mi přišlo, že mu to jeho ego nedovolilo, že si prostě s tím chtěl partit sám a dokázat si, že je to prostě chlap, že se o svůj barák a svůj starou dokáže postarat sám. Tak ve finále se mu to teda moc neosvědčilo. Dále mi ve filmu chybilo nějaké vysvětlení, vůbec třeba nechápu, proč zrovna Katie byla pronásledována nějakým duchem, proč se jí dělo to, co se jí dělo, zkrátka bych ve filmu radši viděl víc na něj přítomu na klub a snažit se zjistit, proč se jim to děje, namísto těle stejných, opakujících se záběrů, kdy dvojice v noci uslyší nějaké zvuky z přízemí, kdy jsou vystrašený a druhý den pak zas dělají, jako by se nic nestalo. Myslím si, že je na filmu dost věcí, co by se dalo zlepšit, ale i tak je to jeden z těch lepších duchařských filmů. Ve finále by se dalo říct, že je to vlastně found footage film a ne home video horror, jak se celou dobu zdálo. Filmy tohle typu jako Sovrek, Deborah Logan a Blair Witch mám osobně dost v oblibě, baví mě, a to samý, jakž tak platí v případě Paranormal Activity. Samě jednoduchost nemusí být hned nutně špatná, a tak film hodnotím 1,60%. Určitě mi dej do komentářů vědět, co na film říkáš ty, a my se slyšíme zase příští pátek u něčeho dalšího. Do té doby buďte dobrý lidi, já jsem Martin a čau!